Trpíte neustálým svním nohou, olupováním kaže, prasklinami, zápachem nebo zažloutlými nechty? Pokud ano, vsteže v tom nejste sami. Tisíce lidí se den potýkají s týmito problémy se psobenými plísenmi a mnoho z nich nakonek vyzkouší různé léčebné postupy, aniž by dosáhlo uspokojivých výsledků. Práv proto jsem se rozhodla zajistit více o přípravku Skinatrin, produktu, který si získává na popularit a vzbuzuje zájem mnoha lidí hledajících řešení pro boj s plísenmi na nohou a nechtek. Plísené se mohou vyvíjet nenápadně a pokud nejsou správně ošetřeny, mají tendenci se šíjit a sepsobovat stále včí nepohodlí. Krom nepříjemného vzhledu necht akažem, že tento problém ovlivnit sebevědomí a dokonce i pohodu v každodenním život. Podle výrobce byl Skinatrin vyvinut tak, aby psobil přímo na postižené místo, pomáhal v boji proti plísním, zmírňoval svdný, snižoval zápach a podporoval regeneraci pokožky. Jeho složení kombinuje složky známé svými protiplísňovými a sklidňujícími vlastnostmi a ihned po aplikaci poskytuje pocit svéžesti a pohodlí. Mnoho lidí uvádí, že si začali všímat pozitivních zetemen již po několika týdnech nepetržitého používání. Mezi nejčastěji zmiňované výhody patí snížené svdný, zlepšený vzhled necht, menší olupování a včí pocit pohodlí píchsy. Je však důležité si uvědomit, že výsledky se mohou u jednotlivých osob lišit. Faktory, jakou je délka trvání problému, závažnost infekce a pravidelnost používání produktu, mohou přímo ovlivnit dosažené výsledky. Proto je nezbytné správně dodržovat pokyny k použití. Dalším velmi důležitým bodem je nakupovat Skinatrin pouze prostřednictvím oficiálních webových stránek. S rostoucí poptávkou po produktu se objevilo několik neautorizovaných webových stránek, které prodávají padlky, což může zcela ohrozit účinnost léčby a ohrozit vaše zdraví. Pokud hledáte alternativu, která by pomohla v boji proti plísným nohou a necht, Skinatrin může být zajímavou volbou. Nezapomeňte však, slednost v léčbě je nezbytná pro dosažení nejlepších výsledků. Doufám, že vám toto video pomohlo dost se více o Skinatrin. Pokud vám tyto informace pomohly, zanechte komentář a podelte se o své zkušenosti a sledujte kanál, kde najdete další analýzy a recenze produkt.